Zdravím dámy a pánové a srdečně vás opět vítám u pokračování Let's Play kariéry manažera v EAFC 24 za Wolverhampton Wanderers. Vítám vás ze svého útulného kanclíku, zdraví vás tradičně Lucka, zdraví vás tradičně taky Korina, která se tady někde potuluje. A máme za sebou zvláštní úvod sezóny, protože výsledkově to jakž takž dáváme dohromady, nestrácíme moc bodů, ale ty výkony zatím nebyly kdo ví jak úžasné, takže je třeba pracovat dále, zlepšit to. Čeká nás dámy a pánové dneska, pokud se nepletu, přestupová uzávěrka. Uvidíme, jestli se něco upeče. Chtěl bych zajistit nějaké hostovačky pár našim mladíkům. Možná prodat ještě někoho, uvidíme, abychom ten kádr nějak zeštíhlili do finální podoby na sezónu. A možná také přijdou ještě nějaké příchody, uvidíme. Minimálně jednoho hráče určitě bych chtěl do konce přestupáku sehnat. Vy asi tušíte kterého. Především ti z vás, co sledujete můj kanál delší dobu. Konečně už to musí vyjít. Tak uvidíme. No a vrhneme se na to, dámy a pánové. Já vám děkuji předem za pozornost. Hoďte like, pokud se vám video bude líbit. Pište do komentů dále tipy na hráče, cokoliv, co vás napadne. A já vám děkuji také, pokud byste klikli na odběr nebo tlačítko připojit se a stali se rovnou členem kanálu na úrovni nováček, hvězda či dokonce legenda. Díky všem stávajícím členům, moc si vážím vaší podpory a vrhneme se na to. Cože? Volno? Myslím, že jste si ho zatím ještě nezasloužili. Co? Nemyslíš? Pár výher, pár dobrých výkonů, pár solidních výsledků za sebou a možná o tom pouvažuju. Teď se bude makat, žádné volno. Diego Conceição odmítl podmínky Tenerife a nepůjde tam na hostování, tak to teda ne, chlape. Další nabídka na Aidnuriho, tentokrát Lipsko, 57 mega nám za něj nabízí a já stále trvám na tom, že odmítám. Tady pohled na tabulku po dvou zápasech zatím. Nic moc extra důležitého, ale Arsenal, West Ham a Chelsea zatím bez ztráty bodů na špici. Naopak s nulou Nottingham Forest, Everton, Sheffield a Burnley. A právě Nottingham Forest bude náš soupeř. Myslím, že se s nimi střetneme v den přestupové uzávěrky, což není úplně dobře vymyšleno, ale bylo to taky v realitě, že se hrálo v den přestupové uzávěrky, což myslím, že by to rozlosování mohli vymyslet trošku lépe, ale uvidíme. No a Conceição se dohodl s Millwallem, což je pro něj a pro nás asi i lepší varianta než Španělsko. Budeme ho tady mít více trošku pod drobnohledem, takže myslím, že to bude fajn. Nabídka na hostování s opcí na Santose od Watfordu, ale s opcí, takže tradičně dejme klasické hostování na rok a uvidíme, jestli to stihneme do jedna. Tady je mladý Conceição, který tedy odchází na hostovačku do Millwallu, tak mu přejme, ať se daří. A těsně před koncem přestupáku tu ještě nabídka na hostování Charlieho Bowmana. No rád bych ho poslal na hostovačku, ale určitě ne do Albionu. Zapomeňte na to, náš největší rival, tam by se znakazil něčím. Ne, určitě ne. Kamkoliv nám, jenom ne tam. Tohle už je lepší. Real Oviedo a je to hostování s opcí. Tradičně, pochopitelně, zkusíme to projednat lépe. A co tady se nám děje? Asistence dohodl s Watfordem, můžeme to přijmout. Tak výborně, teď bude záležet na hráči. Tak zápas se uskuteční tedy opravdu v den přestupové uzávěrky. 3 prohry z prvních 3 zápasů pro Nottingham Forest téhle sezóně. Nestoupili do ní vůbec dobře, ale o to více budou chtít ukončit to své trápení a my nepodáváme kdo ví jak zářivé výkony, takže nesmíme do toho jít s nějakou namyšleností a uvidíme jak to zvládneme. Takže tady sestava našeho soupeře, no a tady už naše sestava. Silva, Jota, Lobotka, Lemina, Neves, Neto, Kilman, Jalo, Campos a Costa v bráně. Domácí zápas, musíme potvrdit roli favorita a zvládnout to tady. Jde se do akce. Jota tentokrát nalevo nastoupí. Velice krátce po přestupu už si ho fanoušci velice oblíbili. Frčí už na ochozech.
jeho nový chorál. A tady zbytek týmu. Fanoušci už si stihli pořídit nové dresy na novou sezónu taky. Takže paráda. Tady Ruben Neves a Fabio Silva začne tohle utkání. Je to tady, dámy a pánové, můžeme začít. André Silva vrací dozadu. Tady Max Kilman. Máme docela dost stoperů, což se v minulé sezóně hodilo, protože jsme měli docela zápřah a budeme hrát Evropu, tak to bude asi ještě komplikovanější, ale možná jednoho bychom mohli prodat. Otázka koho? Tady postupný útok a Lobotka to zkusí z dálky, ale dobře k němu přistoupil Mourinho a zblokoval. Je tady šance na nějaký protiútok. Adli. Já jsem to nejprve v prvním okamžiku, když jsem to viděl to jméno, tak jsem četl Adu. Říkal, ty vole, že by se Freddy Adu vrátil. To si asi někteří budete pamatovat, to je legenda legend. Z Football Manageru, ne jako moje z nějakého konkrétního let's playe, ale z hromady kariér všech hráčů po celém světě. Ale už ze starších dílů, už to přece jenom jsou roky. Od doby, kdy to byl obrovský talent amerického fotbalu a bohužel vlivem mnoha různých okolností, ale i své vlastní životosprávy a životního stylu a nedosáhl na obrovský potenciál, který v něm dřímal. A to jen tak mimochodem odbočka. Dejte vědět do komentu, kdo si pamatujete Freddy Adu a jestli jste ho měli ve svých let's playích ve starých Football Managerech. O'Brien. Oh, pěkně si to sekl. Tady Adli nemohl přihrát. Hráč byl v offsideu, teď už ale přihrát mohli a teď Bowler. Vrací ještě míč zpět. Adli tam byl skřípnutý našimi hráči a povedlo se jim to vyřešit čistě. Tady jsem chtěl říct, vyřešíme to trošku bez rizika. Nakonec to bylo docela riskantní. Campos vyráží dopředu. Má tu Neťáka. Je tam Fabio. Bude si tam zabíhat také Jota z křídla. Přebírá ten balón. Ještě se tady uvolní k zakončení Palia. Protáhl. Odesá se. První naše velká šance. Ruben Neves si staví míč. Který pošle do 16. Tam je Fabio, který hlavičkuje, ale tohle Odysea se nepřekvapí a nepřekoná. Tady míč až za polovinu, dobře, ale vyhraný hlavičkový souboj, Jota s Lobotkou kombinují, až dokombinovali, Lobotka nestihl kopnout a přihrát. Teď tady pozor, Bauer to sekne určitě, přesto se to tam snad odrazilo od našeho obránce. Tady opět zdvojení, ale přesto ten borec pokračuje, bude určitě přihrávat a to je střela, to je skvělý Kosta, který tam nemohl nic moc vidět. A reflexivně přesto lapil. Lobotka to posílá i hned dopředu. André Silva zkusí potáhat ten balon. Proniknout tady. Počkat na své spoluhráče trošku. Za 16 tam připraveno několik našich borců. Neto to připraví Leminovi a to byla krásná střela a skvělý zákrok golmana opět. Pokračujeme ještě v tom tlaku a to je Jota, který znovu pálí a když ne golman, tak obrana vše blokuje. Teďka pěkná práce Thompsona, který si tam vykličkoval našeho hráče a zbavil se tak toho pressingu a rozjíždí protiútok pro Adliho, který bude zastaven Camposem a bylo to čisté. Z offsideu se vrací Fabio Neto a ukazuje si tam André Silva, ještě Fabio tam zbíhá. Ještě tam má pod sebou Neves, ten umí střílet z dálky, ale nestihl jsem si udělat nějaký prostor, připravit. A to je Lemina, který pálí a co jiného, než obrana Nottinghamu, která blokuje veškeré naše střelecké pokusy. Budeme se muset nějak prokombinovat až do kuchyně. Pokud se, já jsem myslel, že bude přihrávat, zkusil jsem tedy zvolit tu opačnou stranu a nevyšlo to. Je tu poločas. Máme převahu, jsme myslím lepším týmem a měli jsme i větší šanci gólovou, ale je to 0-0. Hraje se na góly, ne na šance ani na držení míče. Druhý poločas bohužel ale začnou hosté. Takže by to chtělo se co nejrychleji dostat míči. O'Brien napadán, ale poradil se s tím.
Mangala ovšem nikoli, výborně Neves. Lemina předá, Ruben si tam zabíhá, teďka Lobotka tam trošku zbrzdil tu akci. Opět jde míč na něj. Ještě předávka André Silva za 16. Ruben, zkusí to tam fouknout Fabiovi a skvěle ho tam odzbrojil obránce. Thompson pádí ku předu a to bude soličko, ale výborně. Znovu Ruben Neves, to byl krásný čistý zákrok o míč. Bohužel rozhodčí mu se to nezdálo. Natahoval se tam Neves hodně z dálky, ale trefil to myslím pěkně čistě. Teď tady šance na protiútok po tomhle neúplně povedeném rozehrání. Fabio teď ale nemá kam, potřeboval by tam Žotu, který se tam dostává. Tam je úplně volné křídlo, ale ne, to se zastavil a nepokračoval v tom náběhu. Na středu tam bude Neves, ještě... Yes! Je to tam! Tak štěstí v neštěstí. Ten míč se tam dostal k Pedrovi a ten ho dostal za záda golmana a dostáváme se do vedení. Tribuny bouří, diváci jásají a tady to ještě jednou uvidíme. Tady je bohužel ta zblokovaná střela Neveše, ale tentokrát můžeme být z toho bloku rádi, protože se to odrazilo k Pedrovi. A tento takto pod rukou vybíhajícího Odysease poslal do brány. Výborně, vstupujeme do druhého poločasu. Tady je autor branky, jeho první gol v sezóně. 57. minuta konkrétně. O'Brien, míč dozadu, Murillo. Williams zastaven Lobotkou, ale bude to pouze zdržení a out pro Williamse. Pozor tady na Baulera, ten perfektně předává Adlimu, ten se zapojuje do kombinace, zatáhl se tam, aby se dostal více k míči, Bauler stále nepřekonán. Pozor na Adliho, ten bude určitě přihrávat a je to gól mezi nohy Kosty, je srovnáno. Bohužel blesková odpověď Nottinghamu Forest 1-1. Tam jsem na několikrát se snažil ho odstavit od míče, nešlo to. Byl jako tank ten hráč na tom křídle. A tady, pokud se dostanou do takovéto pozice, tak už se s tím nedá víceméně nic dělat, protože vy pokrýváte jednoho hráče a další hráči v 16 zůstanou vždycky nepokrytí, protože vaši AI spoluhráči je tam nechají a všechny hráče najednou ovládat nelze. Tady teč, ale dobře ještě. Lobotka nemá kam, předáváme si ten míč, ale už tam zase borci jsou. Lemina to tam zkusí poslat, to měla být prudká přihrávka a moc prudké to nebylo. Ještě Fabio, všichni naši hráči pokrytí, ještě předávka na Neta, který zkusí aspoň střelu z dálky. Odražený balon. Lemina to tam na několikrát podrží, Lobotka to zkusí zakroutit, dokud tam byl prostor na střelu. Obstřelil toho obránce, ale neprostřelil. Pojďme střídat. Střídání tady proběhne i na naší straně. A zkusíme probudit zálohu. Bude tam Ndombele i tedy a Manu Kone. No ale Mina naskočí do akce. Fabio Fernandes takhle. Manu Kone zahrává rohový kop. Tam je Campos. Odražený míč pro Chaniho. Ještě Lemina Ndombele, který se dostává do zakončení a Odysseas vytáhl další výstavní zákrok. Tak Ndombele mohl být za hrdinu. Tady uvidíme ještě jednou tu jeho pecku a skvělý zákrok golmana soupeře. Tím pádem další rohový kop pro nás. A i tentokrát se obrana postará o vyčištění míče. Thiago Giallo, teď tam proti němu vystoupil snad celý tým Nottinghamu. Ndombele to tam zkusí zatáhnout. Tam je Fernandes! To byla obrovská šance, tam chyběl milimetr, aby ten centr prošel. Teďka jsem bohužel ztratil balon. A skončí ten náš tlak, který jsme si vybudovali. Tady míč za obranu, Lemina to vyřeší dobře, ale nepochopil to. Thiago Giallo nakonec se k tomu míči dostane. Ndombele na Chaniho, Fernandes si tam zbíhá, ale ta přihrávka byla na paty, ještě že tam bude Lemina, nebude tam Lemina, Bowler tam byl mnohem rychleji, teď to Lemina podcenil bohužel,
Výborně tam Marukone pracuje, ale oh, pozor! Ztráta míče! Chany nepřihraje správně. Teď se ale může dostat k zakončení. To je snad desátá zblokovaná gólovka. V tomto utkání máme obrovskou smůlu a Nottingham Forest má skvěle postavenou obranu. A tady si sám stoper poradil se trojicí napadajících hráčů naprosto v pohodě. Je z toho obrovská šance na druhé straně. Hjelde je v 16 a bude zase přihrávat pod sebe. Tentokrát tam skvěle zastoupil náš hráč a je to... Kosta, ale ještě obrovský tlak pokračuje. Nedokážeme se dostat tomu míči, Kosta nás drží nad vodou, nelze tam opět se dostat tomu balónu. Teďka tam vletěl zezadu hráč soupeře a můžeme do protiútoku v nastaveném čase. Fernandes tam ukazuje, vůbec tam nevidím, kam běží, je tam úplně volno. Tam je volný střed pro Chanyho, Chany v obrovské šanci a nestihne vystřelit. Jako vždy dokonalá obrana soupeře, na poslední chvíli tam strčil nohu. Ještě možná škoda, tady jsme se mohli dostat do šance a je to další ztráta, další nepřesvědčivý výkon. Měli jsme převahu, měli jsme hromadu šancí, ale drtivá většina z nich byla zblokovaná naprosto perfektní obranou Nottinghamu Forest a tohle jsou jejich první body v sezóně. To jsme prostě my, to jsou typičtí vlci. Jak v realitě, tak ve skutečnosti vždycky rozdáváme body těm nejhorším týmům. Úplná klasika. Realistické. Bohužel. Zatím velké trápení v téhle sezóně. Obrana Nottinghamu vás k ničemu nepustila. No, ne že nás k ničemu nepustila, ale... blokovali perfektně. No, musíme se prostě zlepšit. Nic jiného nám nezbývá. A co říkáte na předvedený výkon? Dvě silné defenzívy, OK, můžeme to takhle podat. Vyrovnávací gol, věřili jste, že se dostanete zpět do vedení, věřit můžu vždycky, ale realita je potom jiná. Samozřejmě, chceme vyhrát každý zápas. A je tu přestupová uzávěrka a je tu přestup Adama Hloška. 55 milionů a opouští německou Bundesligu a bude působit ve španělské Lalize. OK. Xhaka také putuje stejným směrem, akorát do jiného klubu. No a tady ještě nějaké drby ohledně Alexandra Baha a Kurta Zumy. No je to tady, ten moment, na který jste všichni čekali. Druhý pokus. V minulé sezóně nám to nevyšlo. Teď už to doufejme klapne. Pokusím se o návrat legendy kanálu. Connor Chaplin, který byl součástí naprosto všech let's playů mých kariér ve FIFA, už snad od FIFA 16 nebo 17. Je to perfektní hráč, se kterým se naprosto skvěle hraje. Bez ohledu na to, jaký má overall, tak se strašně skvěle ovládá, skvěle se s ním hraje, nebrblá, že nehraje, dokáže sedět na střídačce, můžete ho využívat občas, když je potřeba, v případě únavy, zranění nebo ze střídačky během zápasu, takže ideální borec, navíc levný, takže pojďme ho zkusit získat do týmu, ne za 10 000 určitě ne, pojďme zkusit tady nabídnout nějaké ty 2 mega 400, na které je ohodnocen a plácnem si zatím. No a teď ještě samotný hráč a jeho agent, tak to doufejme, bude také v pořádku. Posaďte se prosím, 15 500, střídající role, nebo sporadická, zkusme sporadickou, jestli by přijal. Jo, nemá s tím problém, to je výjimečné něco takového. Tříletý kontrakt, jasně, asi nám odkýve všechno, bez výstupky a plat. Bere 15, bude chtít zvýšit určitě, dejme mu 25 a jako bonus 40 třeba. Co na to řekneš? Co? Spokojenost určitě ne? O, pozor, tak pozor, tady asi agent vstoupil do hry, protože i sám Chaplin vypadá jako, ty vole, na to jsme se nedomluvili teda. Agent chce využít toho, že máme momentálně finance a chce nás natáhnout pořádně, tak pojďme tedy předložit nabídku lehce upravenou bez toho bonusu a
Oni moc dobře ví, že nás potáhali, ale placnem si a věřím, že toho nebudeme nikdo litovat. Conor Chaplin, legendo, vítej zpět, by se dalo říct. Kosta, Chaplin musí rychle dát na Kostu zpátky. Běž, Simone, běž! Běž! Moses Simon se dostává do 16, dámy a pánové, zkusím to pít! Kosta se řítí do 16, řítí se tam sám! Prosím, Heldere, střílej! Zase Čech! Napravo je tam Kosta a další šance, dámy a pánové, Helder, Kosta se znovu řítí do 16, tentokrát zkusím přihrávat! Tentokrát zkusím přihrávat! Ne, zaběhli si! Ještě Chaplin! Chaplin, gól! Yes! Conor Chaplin ve 119. minutě, dámy a pánové, je to 2-1. Yes! Yes, kurva, yes! Yes! Dámy a pánové, 2-1. 119. minuta. Tak tady ho máme. Trošku vypadá jako ten náš nový junior, Charlie Bowman, který ale možná půjde opačným směrem na nějakou hostovačku. Ještě jedno přivítání tedy. Samozřejmě vstupní prohlídka, nesmí chybět. A vsadím se, že tam bude Lobotka už očumovat. Někde? Co? Zatím ne. Tady Conor. Představen médiím. Super, povedlo se nakonec. Bristol City má zájem o dvouleté hostování, ne, to je zase ten bug. Bristol City chce pravděpodobně hostování s obcí klasicky, takže tradičně delegace a normální. Nabídka na hostování Jorela Hata. Myslím, že by mu to prospělo, má stále 19 teprve. A jak jsem zmiňoval, máme těch stoperů možná příliš v tuhle chvíli. Tak to asi bude dobré, ale tradičně je to s obcí, takže zapomeňte na to. Možná zkusme krátkodobé hostování, což by mělo být do ledna a pak se můžeme zhodnotit tu situaci, ale teda bez obce. A tady je Edson Santos, nepletuli se, který odchází na hostování do Watfordu na 12 měsíců. Hannes Winter. Jednoleté hostování bez obce do Brentfordu. 18 let. Já myslím, že u nás nebude hrát tak často a lepší bude, aby hrál pravidelněji, třeba v Brentfordu. Dal bych ruku do ohně za to, že jsem nastavoval krátkodobé, ne dvouroční, a oni se nám ozvali, jo, že přijímají teda dvouroční a už nemůžeme dát delegovat, tak zkusme dát rychle jednat a navrhnout krátkodobé hostování. A jednoročně by pro ně bylo lepší. A tak jo. Myslím, že tam je vždycky klauzule, že ho můžeme stáhnout předčasně, pokud bude potřeba. 40-60 není problém, většinou když dáte delegovat, tak to vždycky skončí 0-100% rozdělení platu, takhle aspoň něco z toho bude platit Fulham. Takže fajn. A tohle není Chaplin, který by se rozhodl velice rychle odejít. Tohle je Charlie Bowman, který vypadá skutečně skoro jako jeho dvojník. Tam by se rozdíly hledali velice obtížně. A odchází na hostování do Bristolu City. A Hannes Winter odchází do Brentfordu tedy. A není to poslední hráč, který nás opustí, alespoň dočasně. Jorel Hato tady skutečně půjde na hostovačku také a bude se, doufejme, dostávat a zapojovat do hry co nejčastěji ve Fulhamu. No a dámy a pánové, je to tady. Přestupová uzávěrka právě proběhla. Všechny možné posily nebo odchody už jsou za námi do lednového přestupáku, alespoň prozatím. Myslím, že jsme úspěšně zeštíhlili trošku ten kádr, abychom tam neměli přílišný přebytek hráčů, a kteří by se stěžovali neustále a brečeli a zhoršovali morálku v týmu. Takhle máme každý post víceméně pokrytý, posílili jsme kádr a uvidíme. Máme teďka dostatečnou finanční rezervu, abychom potom v lednu zhodnotili, co jak bude potřeba, a posílili potom případně kvalitně posílili, protože budeme mít na to finance, než abychom teďka vypláceli prachy za milion hráčů a pak jich polovinu nepotřebovali, takže uvidíme. Wow. Celkové dnešní výdaje
v den přestupové uzávěrky ve všech ligách 940 milionů euro. Nemám slov. No a tady s křížkem po funuse přichází PSG, které nám po přestupové uzávěrce nabízí 70 milionů za Stanislava Lobotku a můžou si nechat zajít chuť. A pozor, pozor, pozor. Losování skupin evropských pohárů, konkrétně Evropské ligy, a kam jsme byli vytaženi a vylosováni. Klub Brugge, Viktoria Plzeň a FC Zürich. To je nejenom, že hratelná skupina, ale budeme tam mít i českého soupeře. Tak to je naprostá paráda, asi víc jsem si nemohl přát. Tak se na to pojďme podívat tady ještě jednou. Bergwijn nás úplně nezajímá. Tady ještě jednou ten los a podíváme se i na ostatní skupiny. Takže Real Madrid, Braga, Midtjylland, Apoel, FC Řím, Rangers, Utrecht, Shamrock Rovers. Tady vidíte další, když tak si to můžete pauznout. No a my tady Brugge, Viktorka a FC Zürich. Yes! Pokud by vás zajímaly skupiny v Lize mistrů, tak tady to máme PSG, Dortmund, Sociedad, Malmö, Inter, United, Frankfurt, Split, AC, Leverkusen, Sevilla, Šachtar, Liverpool, Porto, Celtic, Salzburg, Bayern, Newcastle, Ajax, Besiktas, Barca, Benfica, Fiorentina, Kodaň, Arsenal, Juventus, Monaco, Genk, City, Bilbao, Sporting a Kiev. Tady ještě jednou teda ta Evropská liga, Real, Braga, Midtjylland, Apoel, AS, Rangers, Utrecht, Shamrock, my, Brugge, Plzeň, Zürich, Betis, Lens, Trabzonspor, Helsinki, Chelsea, Marseille, Bodoglimt, Konyaspor, PSV, Lille, AGF, FCSB, Villarreal, Mainz, Young Boys, Lech Poznaň, Neapol, Union Berlin, Panathinaikos a LASK Linz. A konferenční liga Atletico, Austria, Vitória, Aberdeen, Wolfsburg, Ferencváros, Nürtelen a Pogoń Szczecin, Anderlecht, AZ, Rio Ave, Rapid, Nice, Dynamo, Sengalen, Zaglebie, Lubin, Lazio, Gent, Brøndby, Viking, Fulham, Bašek, Šehir, Harz, Rosenborg, Feyenoord, Sturmgrass, Union Sengalen, Hibernian, Galatasaray, AEK, Rapid, Derry City a takže Viktorka Plzeň je jediný český zástupce. A máme je ve skupině, paráda. Tady se tady ještě podívejme na Konora Čeplina. Střední ofenzivní záložník, nebo pravé křídlo, nebo i jako střední útočník. A spíše nás zajímají tady jeho vlastnosti, atributy, čtyřhvězdičková slabší noha. Je velice rychlý, má dobrou mršnost, má skvělou stabilitu, a dobré reakce, a dribbling, kontrola míče na OK úrovni, dobrá střelba z dálky i zakončování, umístěná střela, elegance a rychlý krok. Tak uvidíme. Conor jde společně se mnou v rámci těchto kariér roky a roky a věřím, že ani letos mě nesklame. Jsem na ní zvědav. Crystal Palace bude náš soupeř. Jedna výhra, jedna remíza, jedna prohra na jejich kontě. My jsme bez prohry, ale dvě remízy. 5 bodů a 8. místo. Na čele už pouze West Ham bez ztráty bodu se ujal vedení před Newcastlem a Arsenalem. No a s nulou už pouze Sheffield United. Ostatní už bodovali aspoň jednou. Tady 4-2-3-1 široká v podání Crystal Palace. Opět se střetneme s vlkem na pravém kraji obrany. Wolf v základní sestavě. Tak uvidíme, mají tam pár dobrých borců na střídačce připravených. Tak uvidíme. No a tady naše sestava. Ještě tentokrát i na Selhurst Park vyjdeme s touhle naší formací. Silva s Čeplinem vepředu. Branko Jota na křídlech, Lobotka, Kandl, Neves, Krejčí, Bueno, Mavropanos a Costa. Dámy a pánové, pojďme do boje. Tady, hvězda. Útoku Crystal Palace, Tammy Abraham, 2 goly vstřelil v posledním zápase. Takže ho určitě budeme pozorně sledovat a bránit. Utkání zahajujeme my v naší oranžové sadě dresu. Conor Čeplin poprvé u míče za vlky. Santi Bueno na křídle nachází Jotu, ten předává právě Conorovi. Ten si dobře poradil se soupeřem. Candlinho na Jotu, ten ještě pod sebe. Silva se dostal do zakončení. To by byla paráda, kdybychom rychle skórovali. Ten obránce nevěděl, co se děje.
Ta střela prošla kolem něj. Johnston bude rozehrávat, zdá se, že nakrátko, na Vlka. Vlk proti Vlkům. Předává Banksovi a zpět u Vlka. A to byla dobrá přihrávka. Mateusz Franka, který je marně stíhán Láďou. Tam je hnedka, to je perfektní zasekávačka a Abraham poprvé ve velké šanci, je tam nestihneme nijak zastavit toho borce. Marně jsem se tam snažil mačkat cokoliv a je to vedoucí bránka Crystalu Palace. Nesmíte povolit soupeři dostat se do 16, protože je to marné, tam jsou nezastavitelní. Se tam vždycky sám proti přesile, protože vaši spoluhráči se tam jenom motají a nezastaví, nepokryjou si nikoho. A Banks toho využil. Také jeho druhý gól, no tak Crystal Palace na to, že je celkem nízko, tak střílejí dost gólů. A Chaplin na Jotu. My jsme také hnedka zahrozili hned v úvodu. Nikdo si nenabíhá, musí to zkusit Connor, který je ve velké šanci a mohl srovnat a být okamžitě za hrdinu. Ale dobře to nakonec vyřešili, skvělý zákrok a obrana také velice dobře. Se nemůžu přepnout na záložníky. A je tady další obrovská šance soupeře. Mateusz Franka, který si neskutečně předkopl balón, perfektní práce a zase bude přihrávat do 16. A to bude velice špatné. Banks nedá se vůbec stínovat. Prostě nefunguje to, nemá to vůbec žádnou účinnost. Vždycky vás nějak překličkují a obejdou. Vždycky mi lidi v komentech píšou, vůbec nepoužívej žádné obranné zákroky, nedělej skluzy, nedělej obranné zákroky ve stoje, jenom stínuj. Ale to prostě na tuhle obtížnost je v podstatě k ničemu. Výjimečně se to podaří jako v tomto případě, ale zrovna tady nám to bude prdplatné, protože Crystal Palace si to jenom zopakuje. A i tentokrát rozehrál nakrátko a Connor opět pouze předává hráčům Crystal Palace. Nedaří se nám vůbec dostat míči, obrat je nějak. Teď tam byl faul a pokud nebyl, tak je to stejně rohový kop, protože tam Jota vletěl. A Crystal Palace může pokračovat ve svém tlaku a navýšit. Ty vole, to snad není možné. Tammy Abraham si tam neskutečně sklepl ten míč ze vzduchu. A ještě si stihl i sám zakončit. Tam jsem si byl jistý, že náš hráč je blíž tomu míči a že ho převezmu. Ale všichni jenom stáli zase a sledovali to jako divadlo. 2-0. A začíná to s námi vypadat brutálně bledě. Crystal Palace. Perfektní výkon. Hráči už ani nechtějí hrát, vůbec se jim nechce běhat, nabíhat si. Jota tam posílá centr, tam bude náš hráč a znovu šance a je to gol. André Silva ještě vykřesali skřičku naděje a jsme zpátky ve hře. Tak teď jsme měli štěstí, protože to tam dobře odrazilo, ale samozřejmě to André také dobře trefil. To jsou nervy v téhle sezóně. Že tu v solidní center, na který se tam dostával branko, ale obrana si s tím poradila tady potom. Takto. 21. Poslala míč do sítě. Ještě žijem. Nesmíme propadat panice úplně. Tohle bude asi pořádná přestřelka. Pojďme ale do nich. Zkusme zatlačit. Stahují se dozadu a teď zase rychlý přesun až do naší 16. Dobrý zákrok, to byl Kandl, ale pořád pokračující hrozba a zase další rohový kop. To se nemůže prostě odrazit jinam vždycky od nás, než do rohu nebo do autu pro soupeře. Ramsey si tam projde kolem našich hráčů a tohle bylo podle mě za čarou, ale nepíská se. Asi to bylo hodně těsné. Jsou obran Kandlem a to bylo na hranici faulu. Tady výborně zase kličkovaná a střela projde a další rohový kop.
5-0. Pozor, tam Neves může vyčistit ten balón. Čeplin se tam může dostat do protiútoku, potřebuje ale podporu spoluhráčů. Zabíhají si tam borci. Connor to tam stihne dloubnout. Tam je Jota, který přebírá ten balón, bude pálit a je to gól. A vyrovnáváme. Jota on the wing. Výborně. 2-2. 4 góly mohli diváci vidět. Tak z jednoho z mnoha rohových kopů soupeře jsme dokázali se dostat k balónu a využít rychlého breaku. Protiútok vyšel na jedničku s hvězdičkou. Connor Chaplin, asistence Jotovi, ten se nemýlil ve velké šanci. Pojďme na to. Ramsey tady bude probíhat. A Mavropanos tentokrát bez odrazu, že by se štěstěna začínala překlápět na naši stranu. Opět míč na Jotu. Tam už si zabíhá i Connor Chaplin. Ještě to půjde na Andreho. Ten z otočky nemá moc přesnou střelu. A podobně jako v úvodních minutách zápasu i tentokrát netrefil z otočky bránu. Je to samozřejmě nepříjemné. A jen tak dále, to gesto bylo naprosto jasné. Teď jsme na koni, mysleli si, že už mají o výhře jasno. Já jsem si myslel, že máme o prohře jasno. Ale dokázali jsme to ještě pořádně zdramatizovat. A to byla přihrávka na Chaplina, která mohla projít a to mohl být ještě otočkový gol. Teďka přečkat ten nastavený čas. Tak, borci, bacha na to, Pedraza. Ještě předáma zpět a naštěstí se na to rozhodčí už vykašlal, chtěl do šatny. Nedal jim příležitost to dokončit, tady to měli slibně rozjeto na křídle. A tady Connor Chaplin a jeho zatím velice dobrý debut. Tak co pak? Vypadalo to na klid v šatně domácích. K nám se zdá se nepodíváme. Podíváme se ale na trávníka. Opět tedy náš soupeř zahajuje druhý poločas. Mateusz Franca. Lerma. A dozadu. Jsou tady Pedraza připraven. Riedewald a postupný průnik. Vždycky si tam rozdají pár přihrávek, tohle bylo čisté, dobře ho tam skřípli do kleští naši hráči. André Silva, Connor Chaplin si tam zase říká o balona, zkusíme to poslat ještě dál. Neprošlo to na ani jednoho, ani na druhého. A teď zase všichni zpět. Vždycky jakmile se dostanou přes polovinu, tak už většinou se snaží velice rychle proniknout. Teďka tam zase utíkal ten obránce. Nemohl jsem se na něj přehnout, on se snažil utéct tomu soupeřovu hráči, aby tam byl sám a mohl střílet. Pak se mi povedlo přepnout, ale už došlo ke střele. Olise je nebezpečný hráč, kvalitní hráč. A musíme na něj dávat pozor. Ramsey, ten si projde s pomocí Riedewalda až do 16. Tady Wolf, trošku zmatený vlh. A Olise mohl být okamžitě za hrdinu. Přežili jsme opět ten masakrální tlak. Lobotka to tady drží, čeká na vhodnou příležitost na přihrávku. Teď se mu tam ale otevírá dost prostoru. Mohl by přihrát Chaplinovi. A Johnston vyškrábl konečky prstů. Třetí gol našeho týmu. Další střídání. Scott Banks jde do akce. Nara končí, Conor Gallagher ho nahradí. A to je také velká kvalita. Felipe Branco a jeho míč. Ori se tam výborně vyskočil na poslední chvíli, ale Chaplin ukazuje bojovnost. A předává Mavropanosovi. Tam má volno po křídle. Tam je Jota. Utekl mi. Vůbec jsem ho nestihl nějak zastavit. Okamžitě po převzetí toho míče se vydal do trysku. A pak už bylo pozdě. Teďka tady faul a obrovská šance. Ori se tam vyšle Abrahama. Teďka tam musíme po nich ostře za každou cenu zastavit. Teďka smůla a Costa chytá. Potřebovali bychom teď střídat ideálně. Felipe Branco tady bude mít těžkou práci se zpracováním. Povedlo se mu to, ale tady to bude mít Connor těžké, ale výborně znovu Chaplin. Ještě několik přihrávek. A Candinho skoruje. 3-2, tak to je neskutečný obrat. 2-0 otáčíme na 3-2. A je to Luke Kendall.
který je tím hrdinou. A opět se tam výraznou měrou k tomu připsal i Connor Chaplin. A tady velice rychlé myšlení Andreho Silvy, který věděl o svém lépe postaveném spoluhráči a bez váhání mu to předal. Je to tam 3-2 a pojďme střídat. Tak střídáme, dámy a pánové. Kandl sice skóroval, ale je dost unavený, takže ho nahradí Ndombele. A Fabio se tam také dostane do akce. Olise to bere na sebe, teď ale předává Remzimu. Ten tam vidí, Fabio Silva, podívejte se, jak pomohl obraně, výborná práce. Tady to bylo natěsno, Jota rychle zareagoval. Tenhle míč na kraji asi nepronikne. Pozor teď naproti to, Gallagher okamžitě přesouvá ten míč dopředu, Abraham čeká na své spoluhráče a využil toho Ruben Neves a my pojďme poslat ten míč dozadu. Je tady ještě volno, Mavropanos, ale musí dávat velký pozor, raději se to pošle dopředu, Ndombele, čerstvý. Tam máme dost hráčů na středu. Pozdě, dlouho se to tam nepodařilo ten míč zpracovat nějak a přichystat si na střelu. Ramsey tady pokusí se protáhnout, výborná ještě přihrávka, několikanásobná. Potřebujeme se zatáhnout, ale bacha, teďka ty zasekávačky, nemůžu si dovolit nějaký sklus, protože bych minul. Mavropanos na dvakrát nezastaví soupeře, na třikrát už ale ano. Výborně tam našel i Fabia Silvo, který perfektně sklepává na lobotku. Ten ho zkusí vyslat do úniku. Míč za obranu vzduchem, Fabio Silva a výborně Wolf. Tak to byla teďka fantazie v defenzivě a Lemina perfektně. Pojďme střídat ještě. Změna formace, dámy a pánové, zatáhneme se. Naše křídla se úplně stáhnou do pozice prostě krajních obránců. A pošleme tam ještě čerstvého útočníka na případné protiútoky. Connor Chaplin končí a byla to famózní premiéra, perfektní výkon. Fabio Fernandes jde do akce za ní na poslední minutky. U míče ale domácí. Wolf. Pojďme na ně. Stále Wolf. Dobře si s tím poradili. Olise. Pinok. Stále Pinok. Tam musel zasáhnout Ruben Neves a nepodařilo se. Zasáhl, ale ten míč tam nějak prošel. Teď pozor na Ramseyho. Kličkuje Abraham. Výborně, Láďa. Tak tohle byl klíčový zákrok zápasu. Ještě Fernandes se snaží zabojovat, ale bude opět pokračovat tlak našeho soupeře. Ramsey za cenu faulu z kosen. Ještě výhoda pro ně. A Jota dostal do držky, ale je to konec a je to výhra. Tak to byl šílený zápas, mega bitva, ukázali jsme bojovnost a ukázali jsme, že se nevzdáváme. Z 2-0 otáčíme na 3-2 a to je také konečný výsledek. Perfektní debut Connora Chaplina, celkově ale dobrý týmový výkon a to bylo těsné. No a Connor také vyhodnocen naším nejlepším hráčem, společně s André Silvou a Jotou. Celým jménem João Pedro Neves Felipe. Luke Kandl, také důležitý hráč. Jo, výborně, výborně, ochu, to spotřeboval, to jsme my potřebovali, skvěle vstoupit do toho prvního utkání, odbít si to, mít to za sebou, vyšlo ti to parádně, tak jak jsme se bavili dříve, nebude to úplně na základní sestavu v každém zápase, ale neboj, počítám s tebou a budeš určitě důležitou součástí kádru. Jen tak dál, chlape, pokračuj. Tady pohled na tabulku. Posouváme se na třetí místo, protože hodně těch týmů se tam obírá vzájemně o body a pár z týmů ještě bude dohrávat zápasy. I West Ham tady už první prohra a ztráta bodu. Takže super. Coventry City pěkně pokračuje po postupu. 10. místo zatím. No a už jsou všichni aspoň na jednom bodu. I Sheffield už tady zvítězil a z nuly utekl hrobníkovi z lopaty a nás čeká Manchester United, na což se těším velice. Konečně nějaký v úvozovkách trošku silnější klub
protože nedaří se nám dlouhodobě hrát proti těm v uvozovkách slabším týmům, třeba z druhé půlky tabulky, takže těším se na to utkání a uvidíme, jak se s tím poradíme. No ale dámy a pánové, pro dnešek to bude všechno, já vám děkuji tradičně za pozornost. Hoďte like, pokud se vám video líbilo, pokud vás baví tahle kariéra, pište jakékoliv názory, komentáře, tipy na hráče do komentů. Díky moc vám všem, ano, kdo by klikl na odběr, tak palec nahoru pro tebe, každého jednoho z vás. Díky také za členství. Moc si toho vážím, loučím se, naviděnou, naslyšenou. Halo, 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 jste tam ještě? Já doufám, že ano. Díky moc a mrkněte i na má další videa, či na playlist série. No a odběr také ho najdete na obrazovce. Díky moc vám všem. Zase někdy. Čau, čau.